U příležitosti Dne učitelů převzalo ocenění 25 pedagogů ze všech typů škol v Moravskoslezském regionu. Letos odborná komise vybrala ze 73 navržených pedagogů 25 osobností, které získaly ocenění za práci s dětmi, žáky či studenty nad rámec svých pracovních povinností. Mezi oceněnými je i Jana Hyklová ze základní školy Floriana Bajera za dlouholetou tvůrčí pedagogickou činnost.